Pane trenére, podlehli jste Vrchlabí 4-5 po prodloužení, tak jak jste to utkání viděl? No, viděl jste to asi jako fanoušci Poruby, kteří byli nespokojeni. My jsme už taky nespokojeni s tím, co jsme dneska předváděli, a někteří hráči prostě si budou muset šáhnout do svědomí a začít hrát takový hokej, jaký chceme, a hrát zodpovědně celé utkání, nejenom pár minut utkání. A si musí uvědomit, že nosí na zádech své jméno jedna věc, a hlavně logo klubu, za který bojují, za který by měli bojovat a hrát naplno. Takže tyhle ty věci je třeba zlepšit a jít do další utkání s tím, že opravdu už budeme jako tým chtít vyhrávat. Třikrát jste utkání vedli, ale Vrchlab by vždycky našlo rychle odpověď, to asi byl velký problém, že jo? No, to je už ta nesoustředěnost, jo? My dáme gól a najednou chceme hrát velký hokej a máme díry a vůbec to nevypadá tak, jak by to mělo vypadat, a proto taky dostáváme brány, protože soupeři de facto umožňujeme ty góly, aby střelili úplně lehce. Máte za sebou dva zápasy u týmu, dvě porážky, tak v jakém vlastně rozpoložení jste ten mančaft přebíral? A bych o tom nechtěl mluvit, jako samozřejmě nejde změnit všechno najednou, a je to otázka těch hráčů, jak už jsem říkal na začátku. Každý ten hráč, který se přišel s nějakou vizí, klub je tady vzal, a tu vizi je třeba naplnit, a pokud ne, tak je třeba potom se rozmyslet, jestli vůbec má cenu takový hráč, aby tady hrál. Na čem je zatím vlastně potřeba nejvíce zapracovat, jestli můžete nějak přiblížit? Na zodpovědnosti, na disciplíně a na tom dělat to, co mám.